Pan Odvárka je tady, tak se podíváme. Dobrý večer na novinky, co se dělo. Tohle je dobrý. Pošli Putinovi gratulaci k znovu zvolení. Nepočkáme, až jak dopadnou volby. Miloši, toho Číňana sice nemáme, ale někdo by tě chtěl pozdravit. Tady vzadu je vidět. Tady máme paní primátorku. Prosím, poraďte mi, řídím jedno město a kompletně jsem ho dojebala. Prosím vás, taky čekáte na devítku? To je k naší dopravní situaci, zejména na Žižkově. A tady kudy ty libeňáci zdrhají, v Zenklovce bagry, v chodometra zavřený na mostce bojej. Přes Balabenku. Poslal jsem tam asfaltéry. Tady koupím malé pojízdné auto i bez STK na cestu do hospody a zpátky. Z kola padám. To jsou dvě jména pro sportovce nebo pro závodníky. Dobrý guláš a Segedínský, když si sednou vedle sebe. Tak je to dobrý, taková šťastná náhoda. Lord Voldemort je velmi znepokojen, že ještě nebyl hostem v TV talk show. Promiňte, to bude asi omyl. A tady píše TMBK oficiál. Předpokládám, že po této krásné koláži už to vidím jen na všechno party. A TMBK oficiál je člověk, jehož příspěvky velmi často používáme. A já vás teda, pane TMBK, zvu do show 10.4. Můžete? 10.4. No, večer. To znamená kolem 7 tady. Jo? Budeme se těšit. Tak, to by bylo všechno.